Lidita, mé jméno je Buk a já vlastně u dalšího pokračování ze série Call of Duty 2. Nacházím se opět v Franci... ve Francii. Garcia, Hawkins, take the left with Rossetti and Jones. The rest will follow me up the right flank. I want grenades on them as soon as we're in range. Brayburn, McCloskey, and Taylor, you stay back and provide a base of fire. Keep those croats off us so we can move in. All right, move up. Wait for my signal. Dobře. Tak máme své rozkazy. Máme sniperku. Kolik máme nábojů? A my nemáme nic. Ježišmarja, to jsem nechtěl. Nevadí. My nemáme nic než sniperku. Nevadí, nevadí. S pistolkou toho stejně moc neuděláme, ale my budeme krejt se zadu. Se také zařadím, abych nebyl teda jiný. Dobrý, nejsem poslední, už jsem se like. Travíčko, tak co tam vidíte, hoši? Čistý. No, jen jsem sedí k tomu. Ha, chyb, ježišma, já jsem se netrefil. Jo, tam další v okýnku a u keříčku. Neboj, v okně už je sestřelený. Jo, už ho vidím. Neboj se. Pokusím se osunat. Tak další. V okýnko čistý. Ty, tam zase bude. Já si lehnu, to bude lepší možná. Jo. No, vůbec nám to nepomohlo. Nevadí. Tak ho zastřel té chudáka. O, oh, dobře to otáče, hej. Tak to je bude asi bolet. Ježiš, já jsem přesnej sniper. Mě by nechtěli mít jako zálohu. Opravdu, že ne. Přebít, dělej, přebít to. Už je to letěl granát? Dobře. Tak, zadržíme dech. Potřebujeme pár kopčáků. Ha. Dobrý. Takže co děláte takovou dobu? Střílejte z toho aspoň. Dobrý. Dobře, já co třeba mi dát nějakou zbraň, abych se mohl bránit, jako s Coltem toho se moc neudělám. Ježišmarja, takových úkolů. Nevadí, co se člověk neudělá sám. Prostě tady pozbíráme jaký MP40. Oj, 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 oj. Ty kokos. Haha, může střet i víno. To je pecka. Já nemám moc rád tady ještě MP40 zrovna. To je taková divná. To je nejlepší prostě z nějaký Springfield, jakou sniperku. Hádám, že to asi čistí ten barák, to asi vyčistí zrovna nemáme. Nevadí. Aspoň jsme se dostali na nějakou lepší pozici. Kromši tady. Jo, tady jsme byli vlastně. Vás jsme to bránili. Tak. Vyskočíme... doleva. No, moc nekoukej. Oj, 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 oj. Dobře, no, tak teda za tebou jdeme. Hop. Jej, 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 jej. Travíčko. To jsem vás obešel, viď? To čumíte. Hala, už jsou tady dokonce i naši. Ten, ježiš, ten to kropí tam. No, už si nakropil. Joj. Dobrý, cíl splněn. Uf, ne, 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 ne. Já mám vlastně sniperku. Už není. Jo, ještě nalevo je, já vím o něm, neboj se. Bum. Tak, a je klid.
To bychom měli vyřešeno. Tady je se taky vyřešeno. Je chulákej, to je hrozný. Tady to bych chtěl vyčistit. Tady je vlíz zase nějakým okýnkem? Vlastně ne, že jo. Nevadí. Ježišmarja, to tady rychle vezmu. Ajajajajaj. To tím jsme nepočítali. Schovej se. Chytej. Ježišmar, těch tam je. Já vím, second floor. Moment, až ho najdu. Musím si najít patro, pak můžu střílet. Hra uložená, to je fajn. To bylo vždycky super. Oni mi utíkaj. Nevadí, ještě jeden tady je, viděl jsem ho. No, to je on. Sakra, utek mi. No, jen vylezte. Ha, kdo těch tam je? Tam jsou nalezí jak mravenci. Já nemůžu prolíz, sakra. Uhni. Ale fakt těch tady je ale nějak hodně. Další, co jste tady dělali? To je nenormální, jaký je vás tady tolik. Jo. Dobrý, čisto. Ale víš o tom, že bys měl kryt třeba i vršek? No, asi ne, že jo, to by to je jedno. Čisto? Čisto? Ještě někdo tady je. A, už není. Dobrý, to by se měli. Tak, teďka to prodlčíme tam tu F-ku. Teď tam střílej. Ne, já jsem se netrefil. Mám. Mám. Ta příška. Tady máš jednu. Překáží mi výhledu, jestli nevadí. Sakra, jak jsem dostal takhle? Jau. Dobrý, oni mě kryjou, to je fajn. Kašlu na vás, hoši. Rašuju to. Ale tady to už není fajn. Tam zabírají zpátky naše budovy. Tak ježiši Maria. Ne, ty mi tady šikanujou, pomoc. Krucinál. Hoši, kde jste byli? Ah, tady to mám uložené, aspoň že tak, mohlo to být horší. Tak, uhni, děkuju. Jeden granátek. Rychle, dělaj, bum. Fakt, že se někoho sestřelil aspoň. No, nevypadá to zrovna. No, nevadí. Větší čas jsem se zastavil. A nebo ne. Tamhle jsou parchanti. No, moc nekoukejte. Mám ještě jeden granát, tak... Vy máte do druhého patra, jeden. Sestřel jsem někoho. Jej, granát! Hajde, granáte, jasný. Jo, pryč. Ježiš, to je nepřítel. Tam nejdu znovu, tam mě minule zmlátili docela brutálním způsobem. Dobrý. Došli náboje, oni se na mě sesypali. Tak, druhý patro. Dobrý. Ježiš, tady je... máš novou bezdi, nevadí ti to? Asi ne, viď. Musím se krejt trošku. A dobrý. Uloženo. Ale nemá... A tady ještě jeden Němčourek. Teď už by to mělo být hotovo. Ne? Jo. Dobrý, máme vyčištěnou další budovu. Jo. Tři granáty zase, to je fajn. Ježišmarja, uhni, granát. Můj? Krucina, já si zase hodím granát pod sebe. To jsem celý já. Badabaden.
Tak, teď to vede ven, dobrý. Takže nahoru. Nahoru. Čisto. To je nějaký generálek. Čisto. Čisto. Tak, ještě dvě budovy. To už je pohoda. Snad. Céčko. Tak. No, jen vylez. Jen se ukaž. Sakra, tak to je takový... všelijaký. Je, granát. Už si dávajte trošku pozor, prosím. Bom. Tady máš. Do čumáku jednu. Počkej, já jsem přebiju, děkuju. Tak, hotovo? Jo. Tak, poslední. Poslední je kde? To bude někudy, jo, to je tady ten barák. Kam pak utíkáš? Kam si myslíš, že jdeš? Kdete špatnou stranu, hoši? Nebudu používat svou granej, pak je prd vidět. Ježišimare, těch tu je. Ne. Ne. Já jsem to ještě utít. Musím jít znovu. Nejbyl. To jsme nevychytali. Nevadí. Nečekal jsem, že jich tam bude tolik. Tak tady ten jeden opuštěnej chudák. Tak, jeden granát, druhý granát, třetí granát. A jestli někoho nezabije, tak to bude. Tak přesně tak, pozabíjejte je tady u vchodu. Jsou mrtví? Zabilo je to? No ne ne. Já jsem jako zabil granátem. A nebyl jsem to já? Wow. Jsi pěkně rozeběhl na mě. Tak a to jestli uděláme zaměřovač, zaměříme si. No, dobrý. Splněno, všechno splněno. No, konečně. Tak shromáždiště je tady. Šup, šup, šup. Dobře. Tak, silo. To je tohleto. Dobře. To jako tam mám tři, jo? No. Tak to bude slušný, jo? Že prý hodně místa tam bude. Vylez, šup, nahoru. Děkuju. Tak já se zmu tady tu stranu, jo? Tak, šestače přebiju. Čistý. Co tam vidíš? Nic, viď? A tady je pěkný místečko, tady by se dobře snad přilo. No. A přijde samozřejmě nějaký, že jo? No jasný, to jsem přesně věděl, že přijdou. Proč bychom je tak hlídkovali, když by nepřišli? On si nese minomet! Tamhle jsou. Bum. On si lehá. Jaja, ježiš, už to pálí, parchant. Krucina, ty to dobře krájej. Jo, já se snažím, za 2,5 minuty. Měl tady kraj minometem, parchantí všecko. No. Tamhle, za balíkama. A i tak nechápu, proč chodí tak blízko. Podle mě by tak blízko ani nemuseli. Lehce na západ. Dobrá. Ano. Ah, dobrý. Dobře, očividně mám asi jenom střílet tady. Minumečíky. Tak, jeden mrtvej. Tak, kde co víte další hoši? Ty mrtví, ty minomety.
O, nějaký generálek. Co teď děláte? Už neděláte, vlastně děláte ještě. Teď už neděláte. Tak. North, north, east. Je tamhle. O, dva jednou radou. To byl double kill jak vyšitej. Ten nic nepál, ty taky ne, hele. Vůbec tomu ani neběhej. Dobrý, dobrý. Moment, kde jsou? Já nevidím. Tamhle. Jsi přinesli další, jako bych tady byl málo už rozsázený. Kdyby to nebyl debilovat, jak by si schovali tam někde za nějakou budovu a šoupili by mi to tady přímo na to silo. Ale ono ne, my to jsou blbcové. Ne, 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 já jsem se netrefil. Teď mi na tady přistane, já se poseru. Ne, ne. Nevětší, je to dobrý. Tak. Zmizel. Dobře. Tím líp, aspoň máme po práci. 25 vteřin, tak to uteklo docela rychle. Ty minutky. Tamhle si to nese. Takový minometík. Vedle. Ježíš, já se nevím trefit, to je katastrofa. No. Jo, buď tam bomběj. Sakra. Dobrý. Super, poslali nám Shermany. Tam je další. Kam pak utíkáte, hoši? Nezůstanete na čaj? Ne? No, skáčete blbým směrem, hoši. Smůla. Teda. Regroup. Šup. Zmiz. Já to beru trošku rychlejším způsobem. Au. Kdo by čekal, že líst po žebříku je složitý? Že se to uložilo. Uhni. Teďka leze profík. Ty vole. Ale jsem letěl znova. Dobrý. Ježiš, já to musím si obejít, jo. Jo. Nevadí. Já jsem si Springfielda, aby bylo vidět, že já jsem byl ten sniper, co to tam sniper za sila. Nazdar tančíci, jak se máte? Jo, tento minomet jsem viděl. Dobrý, máme další misi hotovou. Tak se vrhneme na další. Kaen, 1944. June 11th, 1944. Only a few miles east of the American landing beaches in Normandy, France, British Commonwealth forces struggle to capture the major city of Caen. It is here that they are faced with the superior firepower of elite panzer divisions arrayed along the German defensive line. To break the stalemate, the veteran desert rats of the 7th Armored Division are sent into the hedgerows of Normandy. Their mission? Probe the western flank of the German defenses and clear a path to the city of Caen. OK, jsme stále ve Francii. A budeme zase mít spoustu dalších skvělých úkolů. Hraneční zajatci. Let's go! Co to mám? Stena a Lee? To si strčte někam, to nechci, jako stena, jo, sten není špatný. A tohle, co to je? To není zbraň? To jste mi mohli dělat gumovou kačenku a smát se mi, ať si jdu zaplavat. Já nemám rád tu zbraň. Ježiš, vás tam ale je. No, to byl granátek a můj a trefil se. Au. To je tak zbytečná zbraň. Musí přebíjet. Pokažím výstřelu. Už to se mi nelíbí.
Já se tady také schovám. Ježiši Maria. Grenade! Dokonce dva? No nic, bereme stena. Taky se bude přehřívat tady. Ne, tady se nepřehřívá. Jenom fakt jenom se přehřejval. Ty kokos, už jsem se lehl, že jsem mrtvej. I když on skoro jo. Minomety tady po nás hážou. Tak se schováme do krbu, nebo co to je? To je jako krb. No. McGregor! A jo, tamhle! Ten to tam háže, ty jak švestky. Dobrý. Zdravíčko, hoši. To už není tipný. To už jsme se pozdravili dostatečně. Jajajajaj. Dobrý. No, nebo se mě nekoukej. Yeah. Hele. Teď tady mlátím já. Šte muška. To je přesnost krucinel. Je tamhle, už vidím první minomé. Kam pak utíkáte? Jo, neboj. Teď, že jich tam ale je? Parchantu. Nevadí, tady je odsete taky naprd. A jdu. Na to si má vyřídit růčo. Se stanem. Je to fakt stojí se starou bačkoru. Ne, jdu tam. Uhněte, uhni. Mohl by si pro... To je debil. Proč já vždycky musím jako debil chvíli oknem? Jdu tam? Aha! Vy jste ještě napravo, parchanti! To jste mi neřekli! Fajn. Ty postříme ze zhora. A šup. Bum. No. Jo, snažím se. No já to možná budu kropit stanem, to bude možná lepší odsaď. A dolů už nejdu. Tak to bude pěkně naprv. Už já se vím, proč blokoval ten východ. Dobrý kotlík jsem dostal. Aspoň, že jsem nedohodil ty granáty. Tak. Tak, pořádně to tam nacvakej. Jo, už je zničená, dobrý. Aspoň, že tak. No, vykoukni ještě. Jeden. Druhý, jak uskočila helma. North East. No tak běžte, vůbec na mě nečekejte. Napravo jsou. Víš o tom. Já už o nich teďka vím. Ne. Vůbec se nezvedej. Ten debil, uhni. Tohle bylo jen tak? Idioti, mám jste mě zabili. To asi jde, že jo? Tak, granáty. Překážíte, úplně neuvěřitelně. Tak. Rychlej se rozmnožej z té budovy. Dobrý. Já jsem tady, ha. Překvapení. To koukáš, viď? Tak další budova. A hádám, že další. Jo, vím, že tady. Ha! Ježišmarja, tady je jeden generál. No nepovídej. No, dobrý. Náboje, dostanu sebrány. Tady z té vesnici. Beltok.
Granáta! Granáta! Tam někdo střílí. Ne, ne, ne. Já zase umřel. Krucinál. Jen mi jen granát. No, co naděláme? A to teďka semhle, tady by to mohlo být bezpečnější. No, tak se snáš, tref se. Dobrý. Ježíš, sorry, jsem se mě nesestřelil. Je tady hnedka za zdí, tak co tak koukáte? On tam má MGčko, hejze. To je náš, dobrý, McGregor. Dobrý, MGčko dole. To přelezeme. Nejsem si jistý, jestli je dobrý nápad. Asi jo. Ale mám granáty, dobrý. Tady máte, chytejte jeden granátek. To co vesnici obsazujeme, to je skvělý. Aj. Odkud? No. Trefil jsem ho? Ne, samozřejmě že ne. Jak jinak. Tak tam vám hodíme jeden granát. Tady vlezu dovnitř, jestli vám to nevadí. Že ho chtěl vyrazit do okenici? Tak už je fakt. Travíčko. Proč nedostávám žádný náboj do stena? Třeba nebo pro všejnu jste dostávali do stena, nebo měli jste společné náboje pro sten, jak pro MP40. Tady očividně ne. Tyjo, já mám jen dva náboje, dobrý. No, stačilo mi to. Nestačilo! Kurc si dal. Málem, málem. Co kdybych si vyměnil? Dobře, nevyměnil. Jestli jako to moc ne... Jo. Přesně se tady to. Tak, teď je čistý. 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 Co to za problém? Asi žádný, víte, nemám co dělat, nevadí. No. Je. Yeah. Pozdě. Don't shoot, please. This season. We have wounded here. Hold your fire, lads. I say we slaughter a sodden lot of them. Hold your fire, that's an order. Whatever you say, sir. Okay. McGregor, get over here. You remember that German lorry we passed over to the east? We do, sir. Get it working and bring it here. Sergeant Avis, go with McGregor. We need something to transport all these Yanks. Will do, sir. Davis, take your gear. There might be more Jerrys out there. War's not over just because we won this little fight. No, on je jenom nějaký chytrej. Tak jdem, no. Když to říkáš, McGregore. No, moment, on už povýšil, on už to není vojín. Na svoje myslím. Ježiš, už dej hulákej, už je slyším. Sten stále nula. Nevadí. Co kdybyste se taky vzdali, bylo by to třeba i jednoduchý. Ne. Sakra, tam jsme teďka byli. Je to, že tady jsou znova. Pryč, pryč, pryč. Nevadí, nevadí, nevadí. Tak, čisto hotovo. Jdeme, Grigore, pojď. Teď to bude špatný, teď to bude špatný. Teď to bude mít nějakou zkratku, nějakou oklikou. Dobrá, dobrá. Tady bude kotel na cestě. Tamhle jsme za terasema. Ne? Nebo tady bude hodně? Ne? Ne? Jo, ty se jako přeskočíš, dobrý.
Myslíš, že bude fungovat? Zkuste si nastartovat, to je krok číslo jedna. Jo, dobrý. Zase budeme krajit. Oh, bazooka! Oh, pan se Šrek. No, trošku jo, no. Řeď pořádně. Mám pan Šrek, to znamená, že ty byl nějaký tančík. Nějaký pěkný, obrněnej tančík proti mě asi vyjede. Aha. Jak ty chceš projet, ty jsou zátarasy. No, očividně. Ale jako dobrý jo, ty se vezeš a co já? Pojď mi tady střílej, to není fér. Od začátku zase. No, já si myslím, že tady to je žiníčko. Nákladňáčku si necháme na příště. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, napište nějaký pěkný komentář. A ještě naše webové stránky Facebook nebo Twitter, my se nějakého dalšího videa. Mějte se pěkně zatím, ahoj.